Ok, nazdar, bazdar, lidi, tady Franz. A já vás vítám u dalšího nového videa. Opět tady Hilkar. Já si tomu tak říkám. Nevím, co mu tady padlo. Dvě nový věci na tank a na motorku. Zajímavé. Challenge jsme minule dali. Nic mám. Dáme si tady asi hru. Jo, a jdeme tady na první hru. Jsem hru první. Kamu ne? Jsem dal ještě best. Nevadí. Si vůbec nic čemu nestalo. To dožil. Kamo, ale to jedu jinak rychle. OK, to je první. Druhý. Jako vážně? Kamo, já půjdu jenom personál bez tamo, mě to prostě nestačí. Kamo, ty jsem to začal hodně dobře. Kamo, Tak tuhle jízdu jedu výborně. Jo. Yes, ale tuhle jízdu jsem hrál výborně. Nadívám si, že jsem dal personál bez o 2 sekundy. Druhý. Ale si poslední? Nebo poslední, snad. Určitě ne. Budu rád teď s prvním místem. Já vím, že to chci od sebe hodně, ale já si prostě první místo věřím. Koukejte. Měl jsem prvního, teď mám druhýho. A teď třetího. Dělej. Jo, je to tam. Yes! To je víc her, který se započítají to jedno, takže ty jsem dal. Vy tam vidíte, teď je druhý kolo. Je druhá mapa. Kolik je poslední? A kolik je první? Nebo ještě ne. Takže jdeme. A teď už to tam bude makat, takže. První. Jo. Teď tady bude za chvilku druhý. Na jenej druhý. Naležení 4-4-4. Teď to je prostě jenom o tom, jaký bude. Budem dobrý. A pojď. Nice. Kámo, ne. Ne. O ne, tak ty se nezapadneš, Sigi. Ty nevím, jestli to je kapu nebo Sigi, který má taky 4 bodů. Bude víš, že tam je ten, nebo Sigi. Škoda. Zase další kolo. Perfect start, no. Kámo, ten Didi měl ze žádku raketu, no. Kámo. Teď fakt jedu. Teď jsem si zapnul monitor. Monitor. Už to natáču na tabletu. Teď jsem se zapnul. Ujednu sekundu. Kamo, oni to mají tady další 3 lidi. Pojď. Ne, Beko, nedáme. Teď jsem mu mohl dát. Kamo, jak to chtěli, ale jak spolu řekli. Ne. Kdyby to byl parkour, tak už by ses nerozhodl.
Nice. Nebudu mačkat jenom benzín. Vůbec žádnou brzdu. Žádnou brzdu. Ne, to nejde. Byl by to dobrý challenge. A odtečka. Čekat, jsem to jednou. Byl by challenge. Náš první. A... Počkat. Tady se něco vyměníme. Okay. Já se s vámi loučím. Pozdravujte rodiče, dejte mi like, případně odběr a těším se na další video. Čau.